Zrobil na beatu, když si honíme, když jsme ve Fortniteu. My zrobíme rádi miners. Ty se šel kolem školky, koukali mě 5letý holky. Kolem spermy je spolky, ale musel jsem na vojnu. Potom mě pustili domů, když tancu na segny hrobu. Teďka tady do něj kopu, teďka tady piju vodu. Teďka chodím kolem stropu, teď se zajebal za šísloku. Ty si nasi sigma kroku, nejdu jsem králci na bloku. Když ještě ragunila, on se stříkal, už Fortnite a skill jsem před ní skrýval. Potom jsem se s její mámou píbal, potom jsem D-block s Robinem míchal. Porako jen na karu si vzduch dýchal, včera trochu týkova, tak jsem jí píchal. Robin a vlastně D-block, když mlátím negry, vytáh Glock. Když ji píchám, jsem jako Sherlock. Když jsem měl sex, nebylo to chtěl se mnou prát, ale nebyl ops. Já jsem master Call of Duty Black Ops. Když jsem včera dealoval, šli po mně cops. Když jsem byl na akci, chtěli po mně cops.